Tak my jsme samozřejmě spokojeni s těmi body, ale když to takhle, když to řeknu, tak si myslím, že si je odvážíme zaslouženě, protože po většinu toho utkání jsme byli lepším týmem a i přesto, že jsme potom ten konec se sehrál tak, jak se sehrál, tak ty kluci to odehráli výborně a patří jenom dík a pochvala, protože by jsme hráli, já nevím, posledních 10 minut je oslabení, to je dřina. Takže, jak říkám, snad kromě části druhé třetiny, kdy tam soupeř si vytvořil tlak i šance, ale nedal, mě ty branky dali a zaslouženě odjíždíme s třemi body. A jak soupeř byl lepší? Dostali goly ve oslabení v první a ve třetí třetině hned minutu a půl po začátku a to si myslím, že to trošku ovlivnilo. Ta jejich defenzíva je velice dobrá. My když už jsme se do té šance dostali, tak jsme to neproměnili, takže ta složený vítězství hostů, těžko tomu něco vyzvolávat.